Po vydatných policejních manévrech na Silvestra se situace na mnichovských nádražích pozvolna uklidňuje. Ale o ještě jeden ponovoroční rozruch v ranních hodinách se postaral v neděli 3. ledna při obchůzce cvičený policejní pes na hledání trhavin, když u telefonního automatu zavěšeného na zdi na mnichovském nádraží v Pásingu zaštěkal na výstrahu. Poté bylo celé nádraží plus okolí s obytnými domy evakuováno. V telefonním automatu se nenašla žádná trhavina, ale technická videokamera, o které nemá nikdo ani potuchy, komu patří, anebo kdo by je tam mohl nainstalovat. Zevnitř vyřezané okénko do folie umožňovalo observování velké části nádražní haly v Pásingu. Pavel Novotný, televize Pardubice, zahraniční redakce Mnichov, Bavorsko.